Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska to bude Ask. Já jsem ve videu, kde jsem mluvila o změnách, které čekají tento kanál, vás vyzvala, že jestli se chcete zeptat, ať se zeptáte. Pár otázek přistálo jak na YouTube, tak na Facebooku a dneska si je spolu proberem. A abyste se mi u toho mýho žvanění moc nenudili, tak jsem tady vytáhla Victorian Fashions a právě aktuálně testuju tyhle ty italské pastelky, které se jmenují Carioca Tita. Jsou pružný ohejbací pastelky, tak jsem si říkala, že bychom si společně u toho mohli vybarvovat. I když si nejsem úplně jistá, jestli mi dost dobře půjde povídat a zároveň přemýšlet a ještě malovat. To je vražedná kombinace. I když se říká, že ženský multitasking zvládají skvěle, tak uvidíme. Tak, já si tady najdu otázečky a začneme asi Facebookem. Tak, Katka se mě ptala, bude víc tutoriálu nebo uděláš video, jak vybarvuješ celý obrázek? No, relativně by bylo možný obojí, ale obávám se, že než bych já vybarvila celý obrázek, že by to bylo strašně dlouhý video a nejsem si úplně jistá, jestli by vás nějako moc bavilo, protože mě to trvá ten obrázek takový 4-5 hodin a zrychlovat se mi to moc nechce. Spíš když bude něco takového, tak možná takhle vždycky jenom kousky obrázku, jak vybarvujem. Nebo uvidím, popřemýšlím o tom. A tutoriály já vám úplně nevím. Já totiž kreslím intuitivně, neberu to v úvozovkách vědecky. Já si nedělám třeba nikde vedle čárky, jak která pastelka kreslí. Já prostě se podívám, jaký odstíny mají tuhy pastelek, šáhnu po pastelce a takovou kreslím. A vím, že právě tutoriály jsou určený především k tomu, aby právě vám ukázali, jak na to, jak se co dělá a hlavně čím se to dělá. Takže je klidně možný, že během mýho tutoriálu by došlo k něčemu příšernému, jakože začnu červenou a vezmu na to hnědou pastelku a vzniklo by něco, co jsem třeba nechtěla, aby vzniklo. A tak jako teda úplně nevím. Možná by šly tutoriály prostě, kdy vám řeknu, teďka tady kreslím pastelkou Carioca, mám odstín rosa, ale to je asi tak všechno. Takže o něco takového bych se mohla pokusit a mohli bychom takhle si spolu kreslit většinou asi v těch momentech, kdy mám něco na srdci a chci si s váma povídat. Tak, Helenka se mě ptá, které pastelky jsou srdcovka a proč? Jaký obrázek ti vždy pohladí duši, máš jej dlouho? A pozdravuji tebe i manžela a Terinku. Helenko, děkujeme, pozdravy jsem vyřídila. A teď k otázce. Jaký obrázek ti pohladí duši? A jestli ho mám dlouho, tak já jsem hodně moc přemýšlela a vyndala jsem, díky tomu, že ta omalovánka, z který pochází, je rozpadlá, tak ho můžu ukázat takhle samostatně. A je to prosím tenhle ten obrázek. Pochází z antistresových omalovánek, z kreativních omalovánek a je to úplně můj první dospělácký obrázek. Je kreslený ještě tím stylem ala pětiletý dítě, kdy jsem neměla ponětí o nějakým stínování, vrstvení, kdy mě vůbec nenapadlo, že můžu třeba tady dvě plošky vedle sebe vymalovat stejnou barvou, kdy prostě jsem měla pocit, že každý kousíček musí být jinou barvou. A asi tím, že to je prvotina, tak prostě ji mám zapsanou v srdci, protože rozpoutala tuhle tu vášeň, která už trvá rok a něco a jsem za to ráda, protože kreslení mě baví a naplňuje. A hlavně mě taky dovedlo k vám, k natáčení videí. Tak a teď pastelky, které jsou moje srdcovkou.
No, to už je trošku horší. Protože já těch pastelek mám tolik, ale asi to bude stejně jako s tím obrázkem, i když mám hodně o mnoho lepších pastelek, tak asi vždycky taková ta srdcovka budou mapetky. Prostě opět byly první dospělácký, kreslili prýmově, protože nějaký ty zbytečky, co jsem tady měla ještě ze školy, z dětství, to už nekreslilo a pak mi tady přistály mapetky, které byly skvěle pigmentované a s kterýma jsem začínala, takže srdcové pastelky asi budou vždycky mapetky, právě protože byly první dospělácký. Tak, jdem na další otázku. Valérie se ptá, jaká je tvoje nejoblíbenější omalovánka a pastelky k ní? Kolik máš dohromady pastelek a omalovánek? Ale nejoblíbenější omalovánka je úplně strašně těžký říct, protože jich mám tolik a snažím se je pravidelně střídat, nezanedbávat je. Takže těžko říct. Já musím přiznat, že jsem si odpovědi teda nějako neplánovala, takže tady vařím z vody. Ale když se tady otočím a podívám se do té své knihovny, tak možná to budou čarovné lahodnosti. A asi z toho důvodu, že jsou to český omalovánky, krásné omalovánky. Tomu, že mi je věnovala sama autorka, tak prostě k ním mám určitou citovou vazbu. Samozřejmě pak těch omalovánek přišlo spousta dalších, ale tohle byly takový první skutečně nádherný omalovánky, nádherný počin a navíc ty obrázky tam jsou úžasný a já si strašně moc cením díla Klárky. To, jaký má příběh k tomu kreslení, k tomu svýmu dílu. Takže možná to budou asi čarovné lahodnosti. Ale jak říkám, já miluju každou svoji omalovánku, kterou tady mám, takže to je strašně moc těžký. A pastelky k ní, já to nemám tak. Nekreslím jedněma pastelkama v jedné omalovánce. Střídám to všechno, takže žádný takovýhle kombo nemám, abych měla vyloženě jednu nejoblíbenější omalovánku a k ní jedny pastelky. A sahala potom nějak pravidelně. Kolik máš dohromady pastelek a omalovánek? Omalovánek bylo tu číslo 166 někdy před měsícem. Možná tak při těch posledních nákupech. A ono, já jsem je zveřejňovala, myslím, 3 týdny potom, co jsem je natáčela. Od té doby tu mám už další seznam přírůstků, takže počítám, že těch omalovánek bude dneska tak nějak kolem 180. A pastelek, to si vůbec ani neodvažuju počítat, ale tisícovku to přesáhne určitě. Mám takový trošku možná i obavy, kdyby jsme vzali to celkově pastelky, fixy, gelovky, křídy, takže by to bylo přes 2000, si myslím, že dobře. A myslím, že pastelky rozhodně ani nikdy počítat nebudu, protože by mě asi z toho švihlo. A my bychom měli zrychlit, protože máme 3 otázky a už jsme tu 10 minut. Lenka se ptá, mě by zajímalo, když zavřeš oči a představíš si své omalovánky, po kterých 5 bys největší chutí sáhla a hned je šla malovat. Vím, že při tom množství se těžko vybírá nejoblíbenější omalovánka a také se většinou mění priority. Proto mě zajímá aktuální stav, případně jaké by si na těch 5 omalovánek vzala pastelky. A je nyní něco, po čem hrozně toužíš, pastelky, omalovánky, nebo máš zrovna vše, co bys chtěla? Tak já jdu poctivě zavřít oči
a po kterých 5 omalovánkách bych sáhla. Asi protože prostě mě baví takový trochu romantický a dětský obrázky, tak by to byla předstínovaná pohádková omalovánka takového toho disneyovského stylu. Minulej týden jsem na ní dělala listováníčko, tak by to byla ta. Určitě bych sáhla po jednom dílu Romantic Country, po Čarovných lahodnostech. Pak bych sáhla, no možná ty uvažuji o těch modních, co mám, a musím říct, že teď jdou trošičku do pozadí, že převažujou hodně u mě ty japonky. Takže bych asi zase sáhla po něčem tam z toho soudku. A mám takový to městečko, teď si neumím vybavit, jak se jmenujou, něco, nějaký town. Tak bych sáhla po těch. A úplně teďka se mi vybaví i 12 do tuctu. Já tyhle omalovánky hodně mám ráda, hlavně trošku mě děsí takový ty velký plochy toho pozadí, ale právě to je vždycky pro mě výzva. Takže otvírám oči a bylo by to těhlech 5 omalovánek. Po těch vždycky, když třeba trochu váhám, co bych zrovna dneska měla vybarvovat, tak mám vždycky cukání. Po jedný z těhlech šáhnout a je zajímavý, že většinou je nechám ležet, protože já mám takovou asi divnou, ne zásadu, ale takový divný zvyk, že to, co se mně líbí, to, co mám ráda, tak si jakoby šetřím a tak právě tyhle ty omalovánkový skvosty, který mám hodně ráda, většinou nechávám ležet a jen si je prohlížím prázdný. Pastelky k ním bych vybrala nějaký intuitivní. Asi bych do všech, protože jsou to pro mě takový luxusnější knížky, bych vzala buď polychromky nebo prismičky. A po čem hrozně toužím, asi můj sen jsou holbejny. Což nevím, jestli někdy budu ochotná tak moc peněz dát za pastelky, protože 7 500 by life, tato sada, to už se mně prostě zdá hodně moc, ale to je věc asi, po které toužím momentálně nejvíc. Jdeme na další otázku. Jana se ptá. Já bych prosím chtěla vědět, jak si vybíráš pro tu kterou omalovánku pastelky, pokud teda zrovna nemusíš vzít nějaké recenzní, nebo to jasně není dané papírem. Jako jsem se dočetla, že třeba u Romantic Country jsou potřeba prizmy. Takže vezmeš jakoukoliv omalku a teď babo raď, kterými pastelkami na ní. Tou babou samozřejmě nemyslím tebe, to je taková ta hypotetická. To mě jadí pobavilo. Tak, než přečtu zbytek otázky, tak odpovím. Já se řídím ani intuicí. Vím, že hodně holky píšou, že přesně jak říkáš, na Romantic Country prismy, tamhle na to jsou lepší polychromky. Ale já prostě tak nějak intuitivně, když si vyberu obrázek, tak se tady porozhlídnu po těch pastelkách a většinou spíš na některý z nich dostanu chuť a je mně poměrně jedno, jestli ten papír je přijme nebo nepřijme. A když ho nepřijme, tak stejně se nedám a hledám nějaký způsob, jak je spolu s kamarádi ten papír s těma pastelkama, takže ten obrázek s nima dokreslím, po případě, když to až tolik nejde, tak si vezmu na pomoc ještě třeba fixy nebo nějaký jiný pastelky, ale minimálně kombinuju. Většinou kreslím jeden obrázek jedněma pastelkama, takže tak, je to úplně intuitivní. Tak a zbytek otázky.
Ještě by mě zajímalo, jestli už máš novou slíbenou knihovnu. Tu mám pěkně, prosím, pořád v ložnici a pořád ji obývá moje sbírka flakonů od parfémů a nemůžu se tak nějak donutit tu sbírku zlikvidovat, protože jsem flakony od parfému sbírala možná nějakých 15 let, je jich tam možná kolem tisícovky těch kousků a už mi jsou k ničemu, už je tak neprožívám, takže likvidovat se budou a až se konečně k tomu rozhodnu, tak se zlikvidujou a ta knihovna poputuje sem ke mně do obýváku, takže zatím ještě nemám, zatím se to tady všechno tísní v té staré knihovně. A ještě jedna otázka od Janny. Když ti odešlo do věčných loviš to super freskaté elektrické ořezávátko, proč jsi ho nekoupila znovu? Byl k tomu nějaký důvod? Něco ti na něm přece jen nevyhovovalo? Já jsem v té době byla tak nějak hodně v období před výplatou, takže hlavní důvod, proč jsem koukala po jiným freskatým, byly peníze, protože tam to, jak víte, stálo přes 500, teď mám to kohinorácký, to jsem sehnala přes 200, takže to byla asi taková hlavní důvod, proč jsem si koupila jiný. A já jsem taková, že i když mám něco ráda, tak zase na tom úplně nelpím a zároveň tím, že jsem se dala na blogování tady, tak mě zajímají další a další produkty, takže to byl taky důvod, proč jsem se rozhodla sice do freskatýho, ale do jinýho, abych ho mohla vyzkoušet a dát vám vědět, co a jak. Tak, jdeme na otázku od Zuzky. Tak, já si to tady posunu. Já budu, Zuzka píše slovensky, to se ani tady nebudu pokoušet, protože moje slovenština je asi tak jako angličtina, takže jdeme na to. Marti, a česky teda to přečtu tak. Marti, a mě by zajímalo, když bys měla zredukovat barvičky jen na 6 druhů a které by to byly. A umíš si vůbec představit, že bys měla jen 600 barviček? Zuzi, já jsem po téhle otázce o tom přemýšlela, jestli si to umím představit a umím si to představit. A možná to bude znít blbě, ale dokonce je tahle představa pro mě lákavá. Já sice ráda objevuju, ráda zkoumám, ale čím víc těch pastelek mám, a tak si pořádně neužívám těch mých takových srdcových. Pořád něco zkouším, něco testuju, pak zase to zapomenu, jaký jsem z toho měla dojmy a chystám třeba pro vás recenzi nebo článek, takže je musím vytáhnout zas a prostě neužívám si takových těch pokladů, které jsou mému srdci blízký, takže někdy si přeju, aby opravdu taková situace byla, že bych měla úplně tady jenom těch, dejme tomu, 600 pastelek a myslím, že by bylo zase prima opravdu si užít takových srdcovek. A který by to byly, no tak bez pochyby prismičky, polychromosky. Pak by to byly určitě Lyra Polycolor, Rembrandt, ty jsou hodně dobrý. Pak by to určitě byly Crayoli. Asi akvarelový Progressa, protože jsem tam na to malování s vodou chuť mám, takže z těch akvarelových mi vyhovují nejvíc, tak proto by to byly ony. A 6. sada by to byly možná Van Gogové, jenomže těch mám jen 12 odstínů a protože jsem hamoun, tak koukám, kterých tady mám víc a byly by to Marco Renoir. Jo, těhle 600 a byla bych s nima určitě spokojená. Tak a pak Zuzka ještě přidala další otázku a ještě mě napadla otázka ohledně blendru, s kterým jsi nejspokojenější a proč.
protože já mám blender Polycolor od Kohinoru a ten se mi zdá strašně tvrdý. Barvy blendí, ale zdá se mi, že je dost ošuchává. Víte co, stahuje pigment. Zuzi to blendery právě dělají. Oni ten pigment jakoby stáhnou. Já mám tady asi mezi nejpopulárnější tři. Já se teda přiznám, že od té doby, co mám minerální líh, tak mi tu blendery jen tak ležej, ale mezi mý nejoblíbenější patří Derwent, právě od Liry, který byl součástí pastelek, ale dá se koupit i samostatně, a Prismacolor. Tyhle blendery jsou měkčí, takže přesně jak píšeš, tak ten kohinorácký je tvrdý, ale oni všechny ty blendery tu barvu jakoby trochu stáhnou. My zkusíme tady si to přetřít, jestli to bude vidět. Hodně třeba zase tenhle ten derventí, ono záleží taky samozřejmě na papíru, na pastelkách, a tenhle derventí je takovej trošku zašedlej a hodně i tu barvu pastelky mění. Takže úplně nejlepší bych řekla, že je tenhle ten Prismacoloří, protože ten je vážně světlej, je měkej a rozumí si s nejvíc pastelkama. S nejvíc druhý pastelek, takže já bych šáhla po něm. Dá se koupit v Krajině u malovánek a mám dojem, že jsem ho zahlídla i na Radosti pro maminku. Tak, Morgan se ptá, budeš někdy zkoušet Pabla, případně, že je máš, jaké jsou a k čemu bys je přirovnala? Morgan, Pabla od Karandáš v hledáčku nemám. Zkoušela bych je jedině, že by třeba jako Karandáš mě oslovil a nabídl mi sadičku na vyzkoušení, což si myslím, že se v životě nestane. A sama do nich investovat určitě nebudu, protože, nebo nikdy neříkej nikdy tak, ale nejsou to pastelky z těch, který by mě lákali. Já mám jednu kusovku, vybrala jsem si na Radosti pro maminku tenkrát tuhle žlutou. Úplně blbej výběr barvy na zkoušení, že jo, světlý odstíny, ale nevím proč, moc se mě nedrží dobře. Je šestihraná. Mám víc šestihraných pastelek, ale přijde mi, že tady má ty hrany takový jako výrazný, nebo po chvíli kreslení z něj mám otlačenou ruku. A já nevím, jako úplně odvařená z tohohle jednoho odstínu nejsem. Samozřejmě, že jeden odstín nejde hodnotit pastelky. Takhle mi připadá spíš blíž k polychromoskám, že je takovej tvrdší. A rozhodně od Karanu mě víc by lákalo rozšiřovat počet luminanc než Pabla. Ale uvidíme, třeba jednou mě něco střelí a já na ně dostanu chuť, ale momentálně, aktuálně, když bych měla šetřit tak velký peníze, jaký Pabla stojí, tak bych radši je investovala do Holbeinu. Koukám, že malování tady jako úplně se nám moc nedaří a z Facebooku budeme mít otázky všechny a jdeme na YouTube, tady už to není tak hrozný. Romin se ptá, máš plánu třeba někdy v budoucnu vytvořit vlastní omalovánku? Ne, já sama kreslit neumím vůbec. To je vidět někdy i na těch mých pozadích, s kterýma já si většinou nevím rady a nakonec je jen tak oblemcám křídou, aby to bylo hotový. A na to třeba domluvit se s nějakým ilustrátorem, aby podle mých představ něco nakreslil, do toho bych asi nešla, protože se mně zdá, že momentálně je ten omalovánkovej trh tak jako zasycený, že už tady najdu všechno, po čem jsem kdy třeba toužila.
ani nemám nějakou představu, o čem by ty moje omalovánky byly. Určitě by byly v romantickém stylu, v takovém tom pohádkovým, ale ne, nic takového neplánuju. Gears and Love vás, pište mi komentáře, se ptá. Jak dlouho kreslíš? Kreslím od Vánoc 2015. Znáš Prince of Angels? Neznám. Vím, že to jsou nějaký youtubeři, ale tady ty pranky a to mě moc nebere. A na jaký youtubery koukáš? No, na jaký youtubery koukám? Většinou na český teda, ze zahraničních pravidelně sleduju akorát nějaký kreslící a musím se přiznat, nekoukám teda na tutoriály většinou, když už koukám, tak koukám na nějaký sbírky omalovánek a nebo na nákupy omalovánkový. Určitě tam mám Chris Cheng, sleduju, pak tam sleduju Coloring Queen a z českých omalovánkových Arven Arinu sleduju obojist, doufám, že to říkám dobře, Agátku, která má skvělý kanál, je mi líto, že slovenské tutoriály tak nějako to teď nic neprodukujou. Na Káju tam koukám a MK kresby. A nedávno jsem právě objevila i Romin Colors, tak už tam mám v odběrech, ale hlavně já koukám na booktubery, na knižní videa a ještě tam mám pozůstatky v odběrech beauty blogere, který mě bavili dřív, ale už nějak mně to přijde všechno takový na jedno kopyto, takový voničem celkem. Tam mám především Svět podle Lů, mám tam, koho tam mám, Get the Look, takový ty známý youtuberky, ale to už musí být, abych si něco teďka z téhle oblasti pustila. Teď většinou frčím právě na tom knižním booktubu a tam sleduju Irenku z Knihánková, Svět podle Mary Lee, Molly v knize tam mám, Ohanu, když tak mrkni ke mně na kanál a uvidíš, koho všeho odebírám. Tak a poslední nášup otázek je tady od Agátky. Agátka se ptá, v jakém městě nebo vesnici bydlíš, pokud to nechci říkat, tak aspoň kraj. To víš, že to nechci říkat, tak aspoň kraj východní Čechy. Jakou máš práci? Jakou mám práci? Já jsem copywriter. Jakou omalovánku bys doporučila začátečníkům, kteří mají rádi přírodu a zvířátka? Asi úplně do začátku bych něco v takovém tom antistresovém stylu, kde vlastně to začátečníka vedou právě ty malé plošky. Ale já prostě pořád si myslím, že vybrat si omalovánku záleží na každém, že to je strašně individuální, že tam je důležitý prohlídnout si ty obrázky a člověk už tak nějako vidí, jestli se mu líbějí a nelíbějí, protože když se mu nebudou líbit, tak ho to nebude bavit je vybarvovat a to si myslím, že je pro výběr omalovánky prostě nejdůležitější, aby ho ty obrázky tam bavily. Tak, pokud by ses musela vybrat, že bys měla pastelky jen jedné značky, jakou by ses vybrala? Jen jednu značku, jo? No jo, tak asi Prismacolorky, no, co si budem povídat. To je to asi nejlepší, co můžeme sehnat. A nebo když značku, tak možná Faber-Castell, že ten má tam takovej ten širší sortiment, to bych tam asi to širší a dostupnější hlavně, takže to bych vlastně mohla mít polychromosky, mohla bych mít i nějaký akvarelky tam, tak
tak buď Prismy nebo Faber. Čím nejraději maluješ, když nepočítáš pastelky, vodovky, pastely a tak dále? No já právě, že nejradši maluju těma pastelkama. Pastely ty používám na pozadí. Akvarelovýma barvičkama se snažím kamarádit, moc mi to zatím nejde, ale je to právě tím, že po nich šahám málo, takže ani není prostor, aby jsme se nějak zdokonalovali. Jinak nevím proč, ale tíhnu ke gelovým perům. Gelový pera mě bavěj, akorát, že jsou vhodný spíš na takový ty titěrnosti, které zase mě nebaví vybarvovat. Takže to je teda prekérní otázka, na kterou asi neumím odpovědět. Tak řeknu gelový pera, jo? Ty mě teda to, ty mám nejradši, ale používám je strašně málo. Kdyby si měla vybrat, že bys musela mít buď YouTube kanál, Facebook stránku nebo blog, co bys si vybrala? Tak, protože blog už jsem teď upozadila, tak ten určitě ne. A Facebook nebo YouTubeko? Asi YouTubeko, protože prostřednictvím toho YouTubeka vám můžu přinést něco, neříkám hodnotného, nevím, jak to teď vyžvejknout, prostě můžu vám přinést, ukázat své zkušenosti, ukázat vám spoustu věcí, což jde na Facebooku hůř. Zase na Facebooku si s váma ráda povídám, ale tam proto můžu využít naši nejednu kreslící, malovací skupinku, takže bych si nechala YouTube. A poslední otázka, ve kterých obchodech nakupuješ omalovánky a výtvarné věci? Tak, omalovánky úplně nejčastěji v Krajině omalovánek, Radosti pro maminku, v Krámku pro děti. Pardon. A na nejlevnějších knihách. A výtvarné potřeby, zrovna to samé, Krajina omalovánek, Radost pro maminku, Krámek pro děti, PBO. A pak hodně takhle šmejdím, milujeme malování, to má taky hodně dobrý sortiment. A pak takhle šmejdím a když vyšmejdím někde něco, co neznám, tak to nakoupím tam. Jako byl třeba Agátin svět a Maluj.cz, Papírnictví Pavlík. Takže já nakupuju vlastně ráda všude, kde jsou pastelky a kde jsou omalovánky. Tak, konec otázek, moc jsme si to tady spolu nevybarvili, ale já doufám, že jste se dozvěděli všechno, co vás zajímalo a už to nebudeme prodlužovat. Mějte se hezky, malujte a u dalšího videa zase ahoj.